Jako každý rok, i letos, tentokrát 28. února, se v Městském divadle ve Zlíně sešla elita nejkrásnějších dívek Moravy. 12 dokonalých děvčat, které vás chtějí okouzlit, pobavit a přesvědčit, že i na Moravě se rodí nejen dobré víno, ale i půvabné a šarmantní dívky. Nejkrásnější Češky budou zase soutěžit v Miss Bohemia 11. března v Praze na Žofíně. Určitě přijďte, těší se na vás. Vyspinkané, učesané. Zuby jsem si vyčistila. Beru tohle jako soutěž, protože samozřejmě zvítězit může jenom jedna. Já jsem celkem šťastná každý druhý den, ale hodně šťastná jsem třeba byla, když jsem loni v květnu odmaturovala a měla jsem samé jedničky. Byla chvíle, kdy jsem sama si dokázala, že opravdu už jsem samostatná, kdy dokážu sama za sebe jít, že něco dokážu v životě a že nemusím mít pomoc rodičů. Vánoce, které jsme trávili ještě pohromadě jako rodina. Jsem byla šťastná, měla jsem nejlepší vysvědčení, musím se pochlubit, jo? Nejlepší vysvědčení ze všech čtvrtých ročníků, tak to byl pro mě velký úspěch. Výjimečně letos jsou v Čechách hezčí dívky než na Moravě, což bývalo vždycky opačně, nebo aspoň ty 2 ročníky předtím byla Morava silnější než Čechy a letos je to poprvé tedy obráceně, ale myslím si, že tady jsou hezký dívky. Více mis i mis byly nejen půvabné, ale i zdravě sebevědomé. A to už je naše vítězka Miss Bohemia 98. 19letá Alena Šeredová z Prahy. Dary jim předali zástupci sponzorů firmy Vela, Margaret Astor, týdeník Flair a nový sponzor Pegas. Uvidíme se v Ostravě. Ahoj. When you moved your mouth to speak